První noc v novém bytě. Co se ti asi zdálo? A co ti bylo? Mně se zdály sami erotický sny dneska, nevím proč. Mně se nic nezdálo, strašně mě bolí prdel, kosti. Dneska snad už do toho bejzu zajdeme. Tyhle potom ledovci, to bylo úplně šílený. I tady pan horská služba toho má dost. A to je co říct. Ale stoupáme, kurva, stoupáme. Kangkhung East, neboli Kangkhung Shar. A tady Kangkhung West. Náš cíl. Už třetí den tady ležím ve stanu. Bolí mě v krku a je mi hodně blbě. Čas nám pomalu ubíhá, pěkný dny pomalu končí a asi zítra to bude muset otočit. To vypadá, že se dneska i někam dosedem. První den mě nebolí v krku, tak vyrážíme. Co tu jedu, ale nemohl bych to banánu dělat. Tady se musíme nějak probojovat tady těma bariérama nahoru na ty ledovce. No. Z nich je tak úplně na hovno, že je krusta a pod tím je cukr. Takže na šutru to vůbec nedrží a ještě se v tom blbě jde. Ty vole, v tomhle by snad neuměl jezdit ani Robin Kaleta. Baráne, tyve, kde teďka jsme? Teďka? No. Teďka jsme kousíček nad sedlem mezi Kangchungama. A co tady děláš? Východním a západním. Jsem tady s háčkem na výletě. Tyhle, já z tebe chci dostat, že tady máš ten stan. No, okay. Jsme v obýváku a tamhle takový orlí hnízdečko. Tak to je naše ložnička. Tak baráne. Ein, zwei, ve stanu kein Zimmer frei. Ve stanu bydlí banán a hák, by si v Himalaji hledat jiný obývák. Bez té obývák. To je to místo, kde se vysereme. To je to místo, kde se vysereme. Tenhle ten stan horší než matracen lágr, nedostaneš marště ani pivo lágr. No to je, Máro, to je žrádlo tohleto. Musíme tady průběžně jistit i tyhle lehký úseky, protože to je plný trhlen. Cukr a pod tím led. Tak, banán, 2 metry pod vrškem. Vůbec není vyčerpaný, protože to byla pohodička. Jak bysme to mohli chodit? Vůbec, no. Jdem zpět. Báno, jaký to bylo? Krásný, těžký, ale krásný členitý kopec. Pro mě teda. Ledy. Hnusnej, bořivej, suchej sníh, nebezpečný, lavinné zní. Skály, mixy, trajtulingy. A vršek na závěr, narovnaná hromádka kamení, která vůbec není spojená. Takže čeho se chytete, to upadne. Takhle to vypadá po 3denní nebo 2denní nemoci a 2denní 6000. Tak jako takhle prošitej jsem asi ještě nebyl. A stejně mám radost!